Vás moc zdravím a já bych dnes s vámi moc ráda pozdílela produkty, které budou ve slevě od 8. do 10. července v rámci takzvaných Golden Days. Každoročně nám tyto dny, tyto slevy běžely jak v červenci, tak v srpnu. Tento rok poběží pouze v červenci, takže určitě si to nenechte ujít. Jsou tam úplně neskutečné produkty, které já mám všechny doma, všechny je používám a mám s nimi výborné zkušenosti. Takže určitě vyzkoušejte, pokud neznáte, aspoň 2-3 produkty z této nabídky. Vyplatí se to za tu cenu, je to úplně úžasné. Tak, co se týče nějaké technologie, tak na to si budeme muset počkat na Black Friday, ale máme tam sérum k technologii Boost, což je toto. Pokud tuto technologii někdo ještě nemáte doma, tak vřele doporučuji, protože zůstala nám v trvalé slevě ponížená o 49%, takže za tuhletu cenu to je prostě povinnost to mít doma. Co to umí? Je to technologie, která je patentovaná a v podstatě získala jej spoustu ocenění a umí nám neinvazivním způsobem zapracovávat do pleti takové látky, jako je například kyselina hyaluronová. A celá ta péče trvá pouze 2 minuty denně, takže je naprosto efektivní. Já ji používám ráno po vyčištění pleti Lumispa a potom vlastně si zapracovávám tyhle látky z toho séra, čemuž já říkám to elixír mládí, to musíte mít, to vám za chviličku řeknu, co tam všecko je za dobroty. A v podstatě 1 minutku polovina tváře, 2 minutku druhá polovina tváře a mám hotovo, potom dám krém a prostě cítím se jak znovuzrozená. Už si neumím vůbec představit, že bych tuhleto technologii prostě nepoužila. Že je to jako kdybych si nevyčistila ráno zuby. Ale i na té pleti to je nádherně vidět. Je to neinvazivní způsob, ženy chodí na injekční vpravování kyseliny hyaluronové, ale toto se opravdu nedá srovnat. To se krásně dostane do toho celého mezibuněčného prostoru. A určitě všichni víte, že kyselina hyaluronová podporuje obrovsky hydrataci naší pokožky. Takže teď v létě to je opravdu nezbytné. Ona, ta molekula té kyseliny hyaluronové, dovede navázat na sebe až 1000krát víc vody, než je její hmotnost. Takže právě proto ona umí krásně udržovat v pokožce tu vodu. No, jinak dříve kyselina hyaluronová se získávala, prosím vás, z kohoutích hřebínků. To je taková zajímavost. Oni byli takové pevné, pružné ty kohoutí hřebínky. Dneska vás můžu uklidnit, kyselina hyaluronová se získává opravdu jenom už laboratorně, takže mohou být v klidu jak kohouti, tak vy. No, takže to je, co se týče kyseliny hyaluronové. Dále máme v tomto vlastně séru, které teď teda bude v té 20% slevě, další úžasné látky, které nám tu pleť vyplní. Jsou to zase všechno přírodní látky. Je to výtažek z jablka, výtažek z čočky, výtažek z melounu, takže samé takovéto dobroty tam máme. No ale co je ještě důležitějšího, a zase nám to souvisí teď se sluníčkem, je tam i látka, mořský narcis, která nám umí vlastně pozastavit pigmentaci. To znamená, ženy hodně řeší pigmentové skvrny. Řeší i už stávající pigmentové skvrny. Tam samozřejmě to funguje taky. Tam musíme mít takovou trošičku trpělivost, trvá to zhruba půl roku, ale ty pigmentové skvrny opravdu mizí. Takže jednak jako skvělá prevence proti těm pigmentovým skvrnám a jednak i na ty stávající pigmentové skvrny. Dále tam je niacinamid. Ten niacinamid
ten zase vyhojuje naší pokožku. Takže pokud někdo trpí zase na akné a podobné věci, tak zase pro něj to je velice vhodné. Takže to je prostě elixír mládí, který já doporučuji. Jinak co se týče kyseliny hyaluronové, tak v našem těle ona pomalu od zhruba 25. roku klesá. Ve 40 letech máme tak zhruba těch 40% nám zůstává oproti tomu, když jsme se narodili. A v 60 letech nám zbývá pouze 10%. Ona samozřejmě není jenom v kůži, ale tam, kde s tím můžeme něco udělat, tak za mě 100% musíme. Takže 50% jejího objemu v těle je právě v kůži. Takže pojďme s tím něco udělat. Tady dokonce jsou 2 molekuly té kyseliny hyaluronové, nízkomolekulární a vysokomolekulární. Ta vysokomolekulární zůstává na povrchu a dělá nám tu hladkost té pleti na povrchu a ta nízkomolekulární se právě dostává do těch hlubších vrstev a hydratuje a vyplňuje nám tu pokožku zevnitř. Takže za mě tohleto sérum, které teda na něj se normálně potom použije krém, je naprosto nezbytné. Takže to je sérum k boostu. Tak, a protože, jak se říká, krása začíná zevnitř, tak já bych teď chtěla pohovořit o takových 2 doplňcích stravy, které nám taky velice pomáhají jednak s naším zdravím, ale jednak i se zdravím naší pokožky. Takže první, který bude v 20% slevě, je to Tea Green. Tea Green je vlastně přípravek, kdy v jedné kapsli vy naleznete výtažek, jako byste vypili 6 šálků zeleného čaje. To prostě za den nedáte. A nebo možná někdo dáte, ale já třeba ne, mě to nedělá vůbec dobře na žaludek. Takže 6 šálků, je to ovšem zbaveno o ten tein, o kofein, toho kofeinu je tam úplně minimum, takže se nemusíte bát, že by vás to nějak potom jako zatížilo zase z tohoto pohledu. Každopádně v tomhle balení máte 120 kapslí, což vychází tedy na 4 měsíce, takže pak už uvidíte krásně i výsledky. Ten zelený čaj obsahuje spoustu antioxidantů a paradoxně teď v létě my je velice nutně potřebujeme, protože jednak chodíme hodně na sluníčko, letíme třeba na dovolenou a to jsou všechno věci, které nám ty antioxidanty ubírají, protože vlastně na nás působí volné radikály a pokud těch antioxidantů my nemáme dostatek, tak potom vlastně ta pleť nám předčasně stárne, ale může to mít právě vliv i na imunitu, na naše zdraví. Takže tak, abychom ochránili naše buňky, naše tělo, naše zdraví, tak určitě je vhodné doplňovat antioxidanty a zelený čaj je jednou ze skvělých alternativ, kterým si můžeme pomoci. Já říkám, že to je nezbytný pomocník pro léto a pro všechny ženy i proto, že nás zbavuje nafouklého bříška. Pokud si trošičku zvýšíme dávkování, tak on urychluje i metabolismus a pomáhá nám s hubnutím, takže to je další pozitivní věc. A potom ženy, které trpí na záněty močového měchýře, tak pomáhá taky úplně skvěle. Zároveň nám dává dohromady naši střevní mikroflóru, takže opravdu to je k nezaplacení. Takže to je Tea Green. Tak. Takže a další produkt, o kterém bych chtěla mluvit, je Marine Omega. Marine Omega je to omega-3 mastná kyselina. Proč je dneska tak důležité užívat a doplňovat Marine Omegu? Ona se totiž vyskytuje hlavně v mořských rybách. A pokud vy nemáte 3x až 4x týdně mořské ryby, tak si buďte jistí, že dostatečné množství do svého těla prostě nedostanete. Ještě se nachází třeba v chia semínkách a podobně, ale ve vlašských ořeších. Ale to není dostatek pro to, aby jsme pokryli tu denní potřebu.
No a potom je také velice důležité si říct to, že v dnešní době poměr omega-6 a omega-3 mastných kyselin v našem těle není úplně v pořádku. Ten poměr omega-3 a omega-6 mastných kyselin by měl být asi tak 1:1, maximálně 1:4. Bohužel v dnešní době, kdy opravdu to jídlo, které prostě se jí, fast foody, průmyslově zpracované pečivo, smažené, takový slunečnicový olej, to je prostě úplně katastrofa. Tak tyhle ty věci všechny nám působí na to, že se nám zvyšuje poměr omega-6. Bohužel je to třeba i v sušenkách, ta omega-6 v majonézách, v dresincích, takže teďko v létě, když grillujeme, pořád si zvyšujeme omega-6 mastné kyseliny v našem těle, ale ty omega-3 nám chybí a ten poměr v té dnešní době byl zjištěn, že je zhruba 1:20 a mnohdy i víc. V tom našem těle nám to potom způsobuje skryté záněty, které se ale časem projeví a mohou přejít až v nějaký chronický zánět. Takže určitě pro naše zdraví to není vůbec ideální. Navíc potřeba omegy-6 je už v těhotenství, což ženám málo kdo řekne. Takže těhotné ženy vůbec neví, že mají doplňovat omegu-3 mastnou kyselinu. Pořád se mluví o kyselině listové a dalších doplňcích, to je samozřejmě velice důležité taky. Ale ta omega-3 mastná kyselina v tom těhotenství má velký vliv na vývoj mozku dítěte, vývoj zraku dítěte a vývoj nervového systému. Stejně pak potom i pro děti je velice důležité doplňovat tu omegu, protože oni zase má to vliv na paměť, na soustředění, na zrak a celkově na vývoj toho mozku. U studentů, když se učí, když mají zvýšenou zátěž při zkouškách, takže pro ty děti je to opravdu nezbytné od malička. Já třeba Davídkovi jsem to fakt dávala od malička, dávala jsem mu to i do mlíka, takže on tu chuť zná, on s tím problém nemá. On mi dneska si tu omegu vezme, a to jsou takové kapsle želatinové a on si to vezme, rozkouše to jako nějakého medvídka a vůbec s tím nemá problém, což já ho teda obdivuju. Já to teda polikám celé, ale ty děti většinou s tím problém opravdu nemají. Takže dopřejte svým dětem kvalitní omegu-3, protože je to strašně důležité. Dneska se stoupajícím prostě nárůstem dětí s ADHD a z poruchy autistického spektra určitě je to opravdu nezbytné pro tyhle ty děti protože jim to prostě srovnává ten mozek, to soustředění a všechno kolem. Takže pro děti. Samozřejmě i pro nás dospělé naprosto nezbytná záležitost, protože tam to potom má vliv i zase jakoby na srdce a na ty všechny ostatní věci, které jsem vyjmenovala. Pro ženy, které prochází menopauzou nebo jsou před menopauzou, tak klesá estrogen v těle a tam zase musíme dbát zvýšené ochrany cév, mozku, srdce a tak dále. I ta vitalita s tím souvisí. A zase na kurzech hormonální jogy ženy mi říkají, jak prostě mají v té menopauze nebo před tou menopauzou takzvanou mozkovou mlhu. No, tak bodeď by ne, když neužívají vlastně omegu, protože ta omega je v podstatě jakoby palivem pro náš mozek, takže pokud my to nedoplňujeme, tak ten mozek nemá kde brát. Takže ženy, určitě na sobě nešetřete, kupte si, pořiďte si teď omegu, Mariné omega a uvidíte, jak se ty věci začnou prostě měnit. Určitě je strašně důležitá ta prevence. A také je důležité zmínit, že si musíte pohlídat, aby ty doplňky, které vy budete užívat, byly kvalitní. To znamená,
abyste věděli, že třeba v té omeze, kterou vy si koupíte, nejsou těžké kovy, protože to je velice důležité. Pokud potom ta omega by obsahovala těžké kovy z těch ryb, z kterých se to získává, tak to samozřejmě není úplně dobré. Tato omega marine má atesty na těžké kovy, takže si můžete být jistí, že dostanete do těla to nejlepší. Navíc obsahuje i olej z krylu, což jsou takové malé rybičky, a samozřejmě, čím ta rybka je menší, tak tam je menší pravděpodobnost toho, že by v sobě měla něco špatného. Takže toto byla Marine Omega. Tak a pojďme dál. Taková moje srdcová záležitost je řada epoch. Já bych vám chtěla dneska představit 2 produkty. Je to Baobab a Soul Solution. A co to je řada epoch? Řada epoch obsahuje etnobotanické látky. A já bych ještě, než se vůbec dostanu tady k těm 2 produktům, chtěla zmínit a vyzdvihnout doktora Paula Coxe, který vlastně je za těmito produkty. Je to nejuznávanější etnobotanik na světě, který v podstatě celý svůj život zasvětil tomu, aby naslouchal domorodým kulturám a zkoumal vlastně jak ty léčivé rostliny tam, kde oni žijí, jak je používají. No a díky tomu, protože je to vědec, tak objevil nové poznatky, které potom byly využity i v moderní medicíně. Já si pana doktora Paula Coxe velice vážím jako člověka, protože on a jeho rodina udělali neuvěřitelnou věc v podpoře deštných pralesů. Zachránili hektary deštných pralesů. Určitě si zkuste ten jeho příběh vygooglit. Myslím si, že ne každý by toto pro naši planetu udělal. No a protože právě on říká i to, že je důležité zase jakoby vracet těm národům to, co oni nám poskytují formou těch rostlin, ze kterých se tyto produkty vyrábí. Tak při zakoupení každého jednoho produktu se vlastně odešle $2 na nadaci Force for Good Foundation a zase se vrací zpátky do těch míst, kde probíhají ty výzkumy a odkud vlastně ty rostliny, které jsou v těchto produktech, se získávají. Tak a teď už tedy k produktu Baobab Butter. Tak, jak už název napovídá, tento produkt obsahuje výtažek z baobabu. Je to výtažek z plodu, z dužiny toho plodu, takže se nemusíte bát, že bychom káceli tyhle ty nádherné stromy, které vlastně zadržují spoustu vody a mnohdy těm domorodcům slouží i jako příbytky, ale ta dužina. A to má takovou vlastnost, že neuvěřitelně umí hydratovat. Další látky, které tam jsou, tak jsou bambucké máslo, glycerin, kokosový olej a olej z makadamového oříšku. Jak už jsem říkala, toto je neuvěřitelně hydratační věc pro tělo. Já to v létě používám místo krému po opalování. Opravdu geniální záležitost, nádherně to voní. A v zimě zase to vozíme na hory, mažeme se s tím. Nádherně to chrání tu pokožku. Určitě zase pro těhotné ženy na bříško, aby nevznikaly strie. Ono to zároveň podporuje nádherně i pružnost té pleti. Mám s tím také výborné zkušenosti na lehké ekzémy a čemu se možná budete divit, tak tento přípravek je úplně skvělý jako repelent. Já osobně nesnáším ty chemické repelenty a prostě nejsem ochotná vůbec si to na sebe stříkat. Takže já pokud jdu někam do lesa, do přírody, tak se namažu baobabem a prostě mám vystaráno. Takže baobab. Tak.
Další úžasná záležitost Soul Solution je to vlastně krém na nohy, na paty, na rozpraskané paty. Takže zase teď v létě nesmírně cenná záležitost. Chceme mít krásné nohy po celý rok, ale teď v létě je to pro nás samozřejmě ještě důležitější. A zároveň tam jsou látky, které i exfoliují ty chodidla. Jo, takže vlastně podporují obnovu těch buněk. Takže jednak hydratace a jednak exfoliace. Obsahuje ureu, močovinu, takže proto tak krásně vlastně nám vyhojuje ty paty. Papain, ten je právě zodpovědný za tu exfoliaci, ale také třeba například rozdrcené bobule nového koření. Takže za mě tohleto určitě vyzkoušejte. V zimě já ho používám i na rozpraskané ruce, takže a třeba je taky skvělý na lokty. Takže já doporučuju tohleto, řada epoch, užívám ji strašně moc ráda, už jenom proto, jaké vlastně je za touhletou řadou pozadí toho vzniku a prostě, že je zatím ten doktor Paul Cox. Tak jo, takže to je řada epoch. Tak jdeme dál. Tak, nyní si řekneme něco zase o péči o pleť. Chtěla bych vám představit takové moje noční tajemství a to je tato noční maska Pillow Glow. Takže takže polštářkový zázrak. Jak funguje? Je z řady Nutricentials a řada Nutricentials v sobě obsahuje bioadaptivní rostliny. Ty bioadaptivní rostliny jsou například sibiřský ženšen, rozchodnice, maralí kořen, houba čaga, vraneček a tak dále a tak dále. Jsou to rostliny, které vy naleznete v těch třeba nejdrsnějších prostředích pouště, anebo naopak rostou v prostředích, kde je velký chlad. Proto jsou tak úžasně přizpůsobivé i pro naši pleť. A proto potom i ty krémy třeba z této řady Nutricentials se nám nádherně přizpůsobují. Takže my už nemusíme vybírat krém podle typu pleti, ale naopak ten krém se přizpůsobuje díky tady těmhletěm rostlinám tomu typu té pleti. Takže i teď v létě, když vyjdete z klimatizace do horka, anebo v zimě naopak z mrazu do tepla a tak dále, tak vlastně ten krém a nebo tady ta maska se neuvěřitelně dobře přizpůsobuje. Jak se to používá? Používá se tak, že vy si normálně vyčistíte pleť, ideálně Lumispa, potom nanesete noční krém a na ten noční krém vy si potom nanesete tuhletu masku. Počkáte zhruba 10-15 minut a můžete jít spát. Ta maska je průhledná, takže se vás rodina nelekne, nemusíte se bát. A ráno, když se vzbudíte, tak vlastně tu masku zase úplně standardním způsobem, jako když si ráno čistíte pleť, smijete. Takže já standardně ráno vyčistím pleť Lumispa, krásně masku smeju a potom pokračuju teda boostem a krémem. Tak, co ještě navíc tady v tomhletom vy najdete? Najdete tam hlubinnou mořskou vodu, derivát z černé řasy, glycerin a také výtažek z jablek a jojobový olej. Je tam jedna naprosto úžasná látka, která se jmenuje Lespedézie hlavatá. Je to úplně název, který opravdu se jen tak lehce nevysloví, ale co umí tenhle ten zázrak? Umí blokovat účinky, negativní účinky modrého světla na naši pleť. To modré světlo vlastně, to jsou mobily, tablety, počítač, televize, zářivky. No prostě tomu modrému světlu jsme vystaveni mnohem více než třeba UVA anebo UVB záření ze slunce. A proto musíme vlastně se chránit i před tady tím modrým světlem, protože to modré světlo neuvěřitelně poškozuje naši pleť, ty kolagenová vlákna a tak dále a tak dále.
Takže tento malý zázrak vám pomůže i s těmito věcmi. Tak, no a potom určitě doporučím tento hydratační krém, který je také v nabídce. A ten krém vlastně má 75 ml, takže určitě to není 50 ml, ale 75. Je to jak denní, tak noční krém, takže je to teď úžasné zase v létě prostě na cesty. Zabalíte si jednu krabičku a můžete cestovat. Zase obsahuje všechny ty látky, které já jsem vyjmenovala, všechny ty bioadaptivní vlastně látky, které jsou tak úžasné pro naši pleť. Určitě nenanášíme jenom na obličej, ale nezapomeneme i na krk a na dekolt. Takže to jsou dva úžasné produkty z řady Nutricentials. Tak. Nyní bych se chtěla zastavit u našich vlasů. Vlasy, koruna krásy. Takže zase chtěla bych vám říct něco o produktu Renuhair. Ten já tady nemám, ten mi zrovna došel, takže budu moc ráda, když si ho budu moct teď dokoupit. A co vlastně tahleta maska umí? Je to maska na vlasy, která nám dává dohromady naše kutikuly. Když si představíme tu kutikulu, což je vlastně obal našeho vlasu, jako šišku, tak na konci vždycky ty konečky těch vlasů míváme roztřepené, protože samozřejmě třepí se nám mechanicky, třepí se nám, protože si vlasy barvíme, třepí se nám, protože je tepelně zatěžujeme fénováním, různými kulmami, žehličkami a podobně. A vlastně tady ta maska obsahuje takovou speciální látku, která se nazývá CS7. A my tomu říkáme kutikulové lepidlo, nemusíte se bát, nic se nelepí, nic se neslepí, naopak. A ona vlastně ten vlas nádherně uzavře. Takže když máte takovou tu šišku, ty šupinky té šišky, tak ono, jako kdyby se ta šiška uzavřela. No a přesně takhle to zafunguje na tom vlasu. Ten vlas je potom nádherně hladký, hebký, lesklý a právě když potom na něj dopadá světlo, tak ten lesk prostě způsobuje ty odrazy toho světla, je to nádhera. Prostě tuhletu masku musíte mít, musíte ji vyzkoušet, obsahuje pantenol, obsahuje kokosový olej, velice vzácný ricinový olej a právě tady tu látku CS7. Jinak ta maska se používá místo kondicionéru, takže standardně po umytí vlastně hlavy a vy si aplikujete, necháte 5 až 10 minut působit a potom smijete. Takže to je věc na konečky vlasů, úplně úžasná, nebo na celé vlasy a hlavně na konečky. No, ale potom musím zmínit také tohleto sérum z řady Nutriol a ta nám naopak pomáhá zase s tou vlasovou pokožkou. Ideální je zapracovávat pomocí galvaniku. Zase na galvaniku si najdete program 5 a ten trvá pouze 2 minuty, takže opět velice efektivní záležitost. Můžete samozřejmě tohleto sérum používat i bez galvaniku, ale s tím galvanikem se ty výživné látky zapracovávají do té pokožky mnohem lépe. Takže vy si tam uděláte takové pěšinky, nastříkáte na ty pěšinky a vpravujete do té pokožky. Jsou tam látky jako H-log, což je zámek věku, je tam protein, je tam pantenol, je tam jetel luční, který neuvěřitelně sklidní tu vlasovou pokožku a opravdu krásně tohleto vyživuje vlasové cibulky, ocení to ženy a hlavně třeba i po porodu, protože hodně po porodu ženám vypadávaly vlasy, některé moje kamarádky, kolegyně měly úplné kouty, takže tam potom jim začaly podrůstat nádherně nové vlasy, samozřejmě nejenom po porodu, ale v jakémkoliv období, kdy máme třeba nějak víc stresových situací nebo hormonální změny,
tak ty vlasy víte, že nám prostě při stresu začnou vypadávat. No ale samozřejmě i jako prevence. Je to velice důležité, protože ty vlasy stárnou a chce to trošičku tomu tělu pomoct. Takže já velice doporučuji tohleto sérum, které já mám moc ráda a jak říkám, velice efektivní 2 minuty. Takže to byla pokožka hlavy. No a dostáváme se do finále. Teď bych ještě krátce chtěla pohovořit o dalších 3 produktech a jsou to produkty na tělo. První produkt Body Polish je peeling, ale jak už to tak u Nuskinu bývá, není to jen tak obyčejný peeling. Je to, řekla bych, taková technologie 3 v 1, která v podstatě nám pomáhá v tom těle dělat exfoliaci na 3 úrovních. Jednak fyzicky pomocí celulózy, kterou obsahuje, jednak chemicky, to je kyselina glykolová, nemusíte se bát, jsou to všechno přírodní látky, i když se to tak jmenuje. A potom enzymaticky a za ten enzymatický jakoby peeling je zase zodpovědný ten papain, zase přírodní látka, která nádherně exfoliuje. Zároveň tenhle ten zázrak i nádherně voní, takže potom dochází k buněčné obnově a ta pleť je velice potom krásná, hladká, lesklá a také je tam zase složka Age-Lock, náš patent, který zpomaluje vlastně stárnutí té pokožky. Ideálně teď v létě 3krát týdně, pokud potom máte naši technologii Wellspa, můžete potom pokračovat Wellspa, ty výživné látky z těch sér, které se používají s tím Wellspa na to zpevnění třeba pokožky a proti celulitidě, se mnohem lépe do té pokožky vstřebávají. Určitě i tento peeling obsahuje směs proti celulitidě, takže velice doporučuji. Tam jsou potom další látky, které já vám teď přečtu. Je to květ štírovníku růžkatého, motar přímořský, olej světlice barvířské a zelený čaj, takže samé dobroty. Další elixír, prostě mládí, zase pro naše tělo. Takže to je tenhle ten zázrak. Další zázrak, o kterém bych vám chtěla říct, je tohleto tělové mléko. Je to Age-Lock Dermatic Effect. Tělové mléko, které zase umí něco navíc. Jednak také podporuje exfoliaci, vyhlazení, hydratuje, ale obsahuje navíc špičkovou technologii, která vlastně působí tak, že rozptýlí světlo a ten vzhled té naší kůže pak vypadá geniálně. Zároveň byly dělané samozřejmě klinické studie, které mají prostě naše produkty a po 12 týdnech používání, tak prostě ta skupina těch žen, která se testovala, tak zjistili, že se jim zlepšila celulitida o 81%, že se jim zlepšila pevnost pokožky o 81% a to vypnutí o 74%. Takže opravdu velice účinný produkt, který já moc doporučuju. Je tam navíc výtažek z medu, je tam kyselina hyaluronová, o té jsme si už říkali, že umí krásně hydratovat a zadržet v našem těle právě vodu. A potom také i biškovec pyžmový, který obsahuje hodně lipidů, takže ta naše pokožka je potom prostě úžasná. Co bych já ráda zmínila za sebe, a určitě to všechny znáte, tak když se ráno zbudíte, tak v tom dekoltu tady máme v určitém věku už potom takové varhánky. Takže já potom, co si dám sprchu, tak si ten dekolt namažu tímhletím produktem a ty varhánky prostě zmizí. Takže to je takový zmizík varhánků, takže já velice doporučuji i na tuhletu záležitost. A poslední věc, kterou bych vám chtěla dneska zmínit, tak je
samoopalovací krém. Tenhle ten samoopalovací krém zase působí na přírodní bázi. Ta látka, díky které ta pokožka zhnědne, tak je karamel. Určitě předtím udělejte si na tu pokožku peeling, nedělá čmouhy, prostě podle toho, jaký chcete odstín toho zabarvení, tak tolik vrstev si dáte, vy namažete třeba na nohy, na ruce nebo tam, kde potřebujete. Necháte 10-15 minut prostě působit, zaschnout. No a když máte pocit, že to není dostatečně dost, tak potom dáte další vrstvu nebo vrstvy a docílíte nádherného opálení zdravou cestou. Takže potom samozřejmě v zimě se využívá, když se jde na ples, nebo když se v létě trošičku opálíte nějak jinak, než potřebujete, tak se to všecko tady tím zázrakem dá taky doladit. Takže to je asi všecko, co jsem dneska chtěla říct. Moc vám děkuju za pozornost, přeju vám krásné léto a zase někdy na viděnou a naslyšenou.